Vítáme vás na statku Všetice. Vykročte z pokoje rovnou do orosené trávy. Prohřejte se v sauně a vířivce. Osvěžte se v přírodním jezírku nebo si zaplavte v bazénu. Jednoduše si užívejte spojení s přírodou a božský klid, který statek Všetice nabízí. Statek Všetice, jehož historie sahá až do 19. století, se nachází v malebně se vlnící krajině, jen necelou hodinu jízdy z centra Prahy. Současnou podobu získal statek hlavně díky obrovskému odhodlání majitelů a jejich lásce ke koním. Nejdříve vznikla jezdecká část areálu, která dnes nabízí optimální podmínky pro vrcholový sport. Postupem času vzniklo moderní zázemí 3 hotelových křídel s celkovou kapacitou 130 lůžek. 2 nová hotelová křídla nabízí prostorné pokoje i pro ty nejnáročnější hosty. Najdete zde 24 pokojů zařízených v tematickém originálním stylu. Součástí komplexu je i hodovna pro pořádání společenských akcí. 8 pokojů a stylových apartmánů se spaním v podkroví se nachází v původní hotelové části v prvním patře. Mezonetové apartmány a pokoje jsou zařízeny pro 2 až 4 osoby. Originální svatební apartmá v této budově s orientálními prvky najdete v přízemí a díky francouzskému oknu tak můžete vstoupit rovnou do parku. Součástí tohoto pokoje je i velká vířivá vana. Železné svatební apartmá. Prostor s balkónem citlivě laděný do jemných modrých odstínů je ideální pro přípravu nevěsty. Naši svatební koordinátoři vám ochotně zajistí ty nejlepší služby, postarají se o vaše hosty a vy si tak budete moci užívat bezstarostně svůj nezapomenutelný den. Vyslovit nejdůležitější slovo vašeho života můžete na molu u rybníka s výhledem na okolní zalesněné kopce, nebo se vezměte bosky v rozlehlém parku obklopeni vzrostlými stromy. Areál celého našeho statku je vám exkluzivně k dispozici proto, aby se vaše sny a představy staly skutečností. Uspokojit chutě i toho nejnáročnějšího svatebního hosta bývá někdy oříšek. Náš tým profesionálních kuchařů vám sestaví vyvážené menu, drobnější občerstvení i rozmanitý večerní raut. Tam, kde se ještě před chvílí hodovalo, během chvíle vykouzlíme taneční parket, na kterém to můžete pořádně roztočit. Jak dobré jídlo, tak i kvalitní vína patří ke standardu naší nabídky. Součástí areálu je vinný sklípek, v němž si vyberete z kvalitních tuzemských i zahraničních vín. Ochutnávkou vás provede profesionální sommeliér. Rozvíjet týmového ducha můžete též v prostorech našeho statku. Vytvoříme pro vás zázemí, díky kterému znovu objevíte činorodou energii posouvající vaše podnikání o kousek dál. Ať už pořádáte školení v úzkém kruhu kolegů nebo větší firemní setkání, vždy najdeme ten správný prostor pro vás a vaše požadavky. V podkrovní části hotelu se nachází velký sál s kapacitou až 115 míst a jeden menší salonek pro důvěrnější schůze. Svůj pobyt na našem statku Všetice můžete doplnit o další zážitky. Pro vás a vaše hosty jsme připravili originální aktivity, které zabaví jak svatební hosty, tak zpříjemní volný čas během firemních akcí. Těšíme se na vás.